Česká televize uvádí seriál Patlak a Matlak. Tak co bych si dneska vypil? No jasně, vypiju si vodku. Mňam, mňam, mňam. No jejda. Jejda. No jejda, mě tam zapadl ten víčko. Ko, já uvojíc mám na to přiškrtníku. Tak pojď, vylez. Vylez. No nejzas na hajzlu, nebo co? Jo, to nejde, tak zkusím teď zase rukou. Je, tady je. Co tu robíš, jsi na hajzlu? No jejda, ty si ale... Ta láhev, to je to víčko, ale ta vodka je dobrá. Kdo to sem dal? Tak počkej. A už to bude šmrnca. No jejda, ty si ale... Tak a cíle teď? No čínskými vidličkami. Ty si ale Číňan. Jejda. To jsem měl v plánu, jejda. Plánu, tak jak to vyndáš? Počkej, přemýšlím. Vidíš, počkej. Takhle. Tak a namažeme to. Namažeme to marihuanou a bude to jako nové. Tak. Ty vylaš ty. Vážíš, veš. No, tak, no. Tak a... No, jejde. Je to ono? No, jejda. Počkej. Dá tak kusně. Pink. Jejda. To letí zase jak splašený konec. To víčko má vzteklinu. Tak počkej, jejda, to nejde. To není asi marihuana, to je nejspíš lepidlo. No jejda, počkej. No, co děláš? Proč jsi mě zakopl? Jejda. Počkej. Mám tě, tak. Už tě mám. Kde jsi ty? Ty Číňan japonský. Teda, Kde je? To je takej kulatej Číňan. No, asi to šlo tudy. Jo, to vodka, ale dobré, já se to zase Kde je? Nevím. Já vůbec nevím. Počkej. Nejda. Tak, posekáme to a ono to vypadne. Já nevím. To si zaplatíš. Počkej, to tady někde bude. To ty si tu nadělal takej bordel? Proč jsi dělal takovej bordel? Nejde, ty jsi na hlavu. To tady předělo tam, chápe. Myslíš? Ale já tam nevidím. Kde jsi slepý, vem si brýle. Já mám nápad, jak to můžeme potvrdit. Hraješ golf? Co? Zahrajeme si golf, ne? Nebudu rád golf, já myslím, že víčko nedáme, nebo ne? Tak dívej. Ty jdi za druhou stranu baraku a já do to kopnu. Bum! Bum! Wow! Tam to je! Ty míčku za dvatky tě chytím, ať chceš nebo ne. Hop! Nejdu. Jejda, co si to proved, proč si to tam hodil? Já to nechci mít na stromě, já to chci mít na té vodce. Proč si to tam zase hodil? Kurňa, jdi do protialkoholické léčebny. A ty si zajdi k psychiatrovi. Počkej, takhle a... No, jestli co? A teď umřeš. Nejda, ty si nechcípnul.
Ale hurá, mám to víčko od vodky. Je, tak tohle budu rozdejchávat dlouho. Jupi, ale máme ho, no. A počkej, jdu dalu. Hurá! Nechoď mi na pohřeb. Pusť se, aspoň budeš mrtvý! No, ne! Ty jsi ale amatér! Tak počkej. Děláme tohle. Tak. A tak. Co vůbec vynášíme? Odpadky. A proč? Já nevím. A proč je to tady vůbec rozdejpáváme? Prostě abychom našli víčko. Znáš ho? Kam zase jde? Dívej se, to postříkáme takhle. Takhle to postříkáme. Konečně máme vejčko. Vidíš? Tak tohle jsme hledali, aha. A co si myslíš? Máme to! Jupi. Ale ta vodka je prázdná. Ty jsi ji vypil! Ty jsi ji vypil! Ty jsi strašný. Za to tě zničím. Pane bože. Za to umřeš. Utnu tě. Blá, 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 a tedy. Mějte se všichni dobře, snad se, dejte mi like, odběr a zvoneček a čau, čau.